Tak ještě jednou, já jsem měl zamutovaný mikrofon, omlouvám se vám. Ještě jednou vás vítám a zdravím. Hezké nedělní dopoledne. Zdravím, tady už je Nikola, děkuji za dárek. Hezkej. Kdybyste mě mohli napsat, vidím, že YouTube tady je, kdybyste mě mohli napsat z Facebooku a z LinkedInu, že mě taky vidíte a slyšíte a začneme. Jo, já jsem dneska vybral takový téma, minule jsme probírali vlastně takové věci, jako je strach z výhry na Instagramu a tak dále. Dneska to bude spíš vlastně na to téma, jak se vyrovnat, když se nám nedaří, ať už ve sportu nebo v biznesu, když se nám nedaří, jak se s tím dá srovnat. Tady píše Matyáš Kaiser, taky zdraví Matyáše, Jan Migáš, zdravíme do Trenčína, Antonín Předotá, ten je tady taky často, Hana Burdychová, vidíme, slyšíme, výborně. Tak jo, tak se tam pomalinku naskakujete, Roman Světlík, taky zdravím, Renata Grežová, máme tady i už LinkedIn, takže je to v pohodě. Zdravím do Finska, Barboru Kachlíkovou, Renata Grežová, vidím, slyším, výborně. Tak, pojďme začít. Já začnu možná tím, vlastně, když se každý z vás, kdo tady vlastně na tomhle vysílání je narodil, byli jsme děti, tak my jsme v podstatě se nějakého neúspěchu neobávali. Kdyby totiž se děti obávali neúspěchu, tak by bylo pro ně velmi těžké se naučit chodit, naučit se mluvit, naučit se komunikovat s těma ostatníma. Jo, jako to by bylo velice těžké. A jak to dítě vůbec má, když se narodí? Jo? My když se narodíme, tak máme, že jo, vlastně ten mozek, který slouží k tomu, aby de facto na té jakoby nejvyšší úrovni, on plánuje energii, kam má poslat kolik vody, cukru a dalších prvků a vlastně my podle toho něco děláme, přemýšlíme a tak dále. Jo, jako. Takže, aby ten mozek si nemusel všechno znovu jako probírat a pamatovat, co má dělat, tak je tam asi 110 miliard mozkových buněk, kterým se říká neurony, a ty se velmi záhy začnou propojovat takovýma spojeníma, tomu se říká synapse, a takhle si to vlastně pamatujeme díky těm synapsím. Jo? Říká se neurons, which fire together, wire together, takže neurony, kterých vlastně se týká nějaká akce, nějaká událost, jo, určitý věci, tak se začnou propojovat. A takhle my se, jo, ty synapse jsou vlastně takový vlákna, po kterých putují, oni jsou to takový tekutý spoje, v podstatě by se dalo říct, kde putují chemický a elektrický signály. Nějaký synapse se vytvoří ve třetím trimestru těhotenství vaší matky už, protože to tak je, prostě, protože to dítě už vnímá v tom třetím trimestru něco, ale hlavně se to pak tvoří, když je to dítě malý. Samozřejmě, že i dál v životě, ale jenom pro zajímavost, 50% synapsí se vytvoří do 3 let věku, 75% do 10 let věku a pak se tvoří dál, ale od zhruba 25 let je to ta tvorba pomalejší. Jo. Tam už se tomu říká adult neuroplasticity, jako neuroplasticita dospělých. Jo. Do toho věku 25 let se taky, ono to není nic jako, že by to bylo dogmatický v 25 letech, že byste se pak učili pomalejc nebo něco takového. Stojí vás to trošku víc jako úsilí, jo, v tom pozdějším věku samozřejmě. Tak. A protože vlastně máme tu schopnost vytvářet ty synapse, a tomu se říká ta neuroplasticita. Neuroplasticita mozku je jeho schopnost ty synapse přeskládat podle toho, co já dělám. A protože v mládí vlastně toho dělám spoustu novýho a v tom mozku je spousta místa, tak ty synapse se tvoří velmi rychle. To dítě, když jste byli malí, tak jste byli extrémně zvídaví a proto vlastně vy jste si nenaučili chodit, že jste si jako jednoho krásného dne stoupli a šli jste prostě, a šli jste ne. Vy jste se učili prostě pokus omyl. To znamená, jste si stoupli, bum. Jako. A od přírody každý z nás je vybavený tím, že když spadne, i když je to fyzický pád nebo nějaký duševní, jakýkoliv, tak vlastně vygeneruje mozek takovou špičku hormonu, kterému se říká neuroadrenalin. A ta špička vám v podstatě říká, tohle je chyba, to už neopakuj, prostě takovouhle chybu. Jo? To dítě taky do té doby, než se spálí, než si sáhne na tu plotnu nebo něco, tak vlastně to neví. Jo? To, až se prostě spálí, tak už to pak ví. A takhle se to dítě metodou pokusu a omylu učí vlastně chodit, jo? Je zvídavý a chce se učit. Jo? A možná, když třeba se uhodí, tak dobrý, tak si popláče, ale zvedne se a jede dál. Jo? Takže v dětství je to takhle a dalo by se říct, že
Proto dítě je každý ne, každý ten pád začátkem novýho ano, že už ví, jak to prostě opravit, jak to udělat prostě dál. No a co se stane jakoby v postupem věku, když přecházíme do té dospělosti, je bohužel to, a často je to samozřejmě umocněno i výchovou, že my se začneme bát ty chyby dělat. Hlavní důvod, proč se lidi bojí selhání, není ani tak to selhání samo o sobě, jo, že by se báli té prohry, ale bojí se toho, co si o té prohře řeknou ty ostatní lidé. A tomu se začalo říkat FOPO, Fear of Other People Opinion, jo, doslova, co si řeknou ostatní lidé. Protože v dávno věku, když ty lidi lovili a někdo by udělal nějakou chybu a vyhodili ho z té tlupy, tak on zemřel hlady. Takže my máme hluboce v podvědomí nahraný, že když uděláme nějakou chybu, takže zemřeme hlady. Proto si demonizujeme ten neúspěch a demonizujeme si ty chyby. Já třeba tenistům říkám, každý den, co se hraje tenis, tak odejde půlka tenistů poražených. A jestli prostě tohle to nedokáže ten hráč nebo hráčka zkousnout, tak to není správný sport pro něj. Takhle to prostě je. Jako, takhle to prostě je. Jako, jo, když budete chtět něco dokázat, čím vejš člověk stoupá v té hierarchii, tím je větší šance, že bude dělat nějaké chyby a že zažije nějaké neúspěchy. Jo. Protože ty lidi, který neustále atakují jakoby tu zónu komfortu, tak podle mě to jsou ty, který to někam jako dotáhnou. Jo. A když atakujete zónu komfortu, tak jdete do neznáma. A když jdete do neznáma, tak tam budete dělat nějaké chyby. Zajímavý, teďka jsem poslouchal jeden z posledních rozhovorů Kobe Bryanta, což jako považuji za jedno z nejlepších basketáků. A on tam říká jednu zajímavou věc. Jo. Ona se ho ptá, ta ženská, jsou lidi, kteří vlastně hrajou, aby neprohráli, jo. Jsou lidi, kteří hrajou, aby vyhráli. Jak to máš ty? A on říká, já nejsem ani jedno, ani druhý. Protože když hraješ na to, aby si neprohrál, no, tak vytváříš na sebe tlak, jasně. Jo. Když hraješ na to, aby si vyhrál, tak najednou, tak sice to je lepší prostě, ale najednou se můžeš zase začít bát, a co když se to teda nepodaří? Proto on tam říká v tom rozhovoru, I play to figure out, jo, abych zjistil, abych se naučil něco novýho. Jsem prostě zvídavej a ono to nějak dopadne. Hm? Takže to, takovejhle mindset měl tenhle ten člověk. Jo. A teďka, jak to souvisí, já jsem tady zmínil tu výchovu. Jo. Jeho táta, když mu bylo 12 let, tak mu říkal, já tě budu stejně milovat, ať už dáš 0 bodů v tom utkání, a nebo jich dáš 60, budu tě mít pořád stejně rád. Jo? Ta bezpodmínečná láska. A zatímco my se vždycky o té bezpodmínečné lásce bavíme jakoby směrem od nás k někomu, anebo od někoho k nám, tak ale podle mě první věc, kterou musí člověk udělat, mít rád sám sebe, aby mohl mít rád i ostatní a přijmout to, protože jestliže prohrajete nebo zažijete nějaký nezdar, tak to je to, co říká Joker. Djokovic říká, it is what it is. Je to tak, jak to je. Ono to jinak by nemůže. Jo, rozumíte? Je nějaký výsledek a výsledek mluví o něčem, co se stalo v minulosti. To není to, co se stane v budoucnosti. To je tady a teď. Jako, jo, to je prostě nějaký odraz vašich prostě výkonů z té minulosti. Jo. A proto prostě je potřeba, o tom se budeme bavit dál, se s těma chybama porovnat a ty chyby si nedémonizovat. A bohužel začíná to výchovou, že vlastně, když ty děti dostávají špatný známky, ty máš špatnou známku, Pepíček má lepší tohle, Anička má lepší tohle a tak dále, jo, prostě. A to samozřejmě také nefunguje. To, co my už víme dneska z neurovědy, že když vy vlastně, řeknu vám to takhle, to určitě znáte, že můžete tu sklenici, jo, a tady v tom už tý, nic není, já jsem si to nalejval tady do toho, ale tady do toho taky nevíte. Ale představte si sklenici, můžete sklenici, kde je do poloviny voda, vidět jako poloplnou anebo poloprázdnou. Jo. A tomu se říká pozitivní frame anebo negativní frame, když to vidíte poloprázdný. Jo. A teďka to, co víme z neurovědy, že vy, když chcete přesvědčovat, jako prostě přemýšlíte o něčem negativně a chcete přejít do toho pozitivního, přemýšlet o tom pozitivně, tak to trvá téměř dvojnásobně tak dlouho, než obráceně sklouznout z pozitivity k negativitě. Jo. Oni vlastně dělali spoustu pokusů, ale jeden z nich vám řeknu v té studii. Řekli lidem nějakým,
Tato operace první skupině řekli, má 70% úspěšnost ta operace. No a tato skupina měla pozitivní vlastně jako náhled na tu věc. Jo. Potom tý druhý řekli, tato skupina má 30% risk. Jo. Tam samozřejmě to byl negativní, jo, protože takhle to je negativní předpojatost. Pak si to vlastně vyměnili, ale to, co se právě stalo, bylo to, že ta druhá skupina si sešla do té pozitivity, ale daleko pomalejc než ta první skupina. Jo, na tohle, protože ten mozek, to vám říkám vždycky, funguje tak, že prvně my vyhledáváme všechno negativní. Tohle to velice dobře vědějí média, proto to na vás hrnou. Jako. My vyhledáváme prostě všechno, co je negativní, co by nám jako v úvozovkách mohlo ublížit prostě tohle. Jo. Já řeknu další věc, co se týče nějakých neúspěchů a tak. Já rozhodně nepracuju v oblasti jako vztahů romantických a tak dále, jo. Ale to, co o tom vím, že je to poměrně těžký se s někým jako rozejít. Jo. A teďka řeknu, jaký ty lidi dělají chyby, jak to souvisí s tím, co vám říkám. Za prvý, láska není o logice. Romantický vztahy nejsou o logice, to je o emocích. Nehledejte v tom logiku. Když se s váma někdo rozejde, tak řada lidí prostě furt, ale prostě já jsem takovejhle. To nepodléhá logice, tohle. Jo. Kdybyste si teda, jo, chtěli o tom něco přečíst, tak napsal Bruce Lipton knihu, která se jmenuje Honeymoon Effect, kde popisuje právě, že během prvního roku toho vztahu my mezi sebou nevidíme, jako vidíme jenom toho člověka růžovejma brejlema, protože se generují všechny ty serotoniny a takovýhle prostě dobrý hormony a toho člověka vidíte fakt jako růžově. A pak zhruba po tom roce už ho začínáte vidět takovej, jaké je. Jo. Takže první věc, jako když k něčemu takovýhle dojde, tak lidi se snaží jakoby natojit tou logikou, a to tak nefunguje prostě. Jo. A to asi zažil každý, že prostě se rozešel s někým, jo, ať to byly romantický nebo pracovní vztahy. Ty romantický jsou samozřejmě ještě o něčem jiným. Jo. A zajímavý poznatek, to, co zjistili psychologové, že vlastně ten náš mozek se pořád zabývá tím, co já jsem ztratil, jo, jak moc jsem ztratil prostě toho druhého, jako on byl skvělý a tak dále. Že to, co pomáhá, je si jako realisticky, logicky vypsat i chyby toho člověka, s kterým jsem se rozešel, jaký měl. A tohle nesmírně pomáhá vlastně tomu, když to dokáže ten člověk, do toho zapojit tu logiku. Jo. To je jenom tak na okraj. Ono úplně nesouvisí s tím tématem, ale trošičku to samozřejmě souvisí. Takže řekli jsme si, že vlastně, když jsme malí, tak v podstatě nevnímáme neúspěch. Jo. Ten neúspěch začínáme vnímat teprve tehdy, když ty rodiče nás začnou porovnávat s těma ostatníma. Jo. A takhle vlastně my to máme v podvědomí té evoluce, ale plus hodně rodičů to prostě zdůrazňuje. My se snažíme pak v té hierarchii, nebo jsme tlačení těma rodičema, být v té hierarchii, co jakoby nejvíš. Musíš mít samý jedničky. A to dítě jako nemůže, jako, ano, jo, já jsem měl třeba taky samý jedničky, když se na mě smilovali ty, co učili kreslení, protože kreslit jsem neuměl a neumím do dneška. Tak to je. Jinak jsem měl samý jedničky, ale vždycky, když jsem měl nějakou dvojku, tak dvojku zkreslení. Prostě. Jo. To je jedno. Tak, ale ty rodiče to ještě jakoby umocnějí, že vlastně my teda chceme být v té hierarchii nějaký. A teďka, když prostě třeba dostane pětku v té škole, tak prostě je to strašný drasťák a tak, ale to je výsledek partikulární jedný nějaký písemky nebo něčeho, to nic nevypovídá o tom člověku. Jo. Úplně stejně, já jsem dal včera takovej post, že lidi, který vám nadávají a prostě kritizují vás, který nic nedokázali, to není problém, ta kritika. Problém je, když tý kritice začnete věřit prostě, jo, těm sračkám. To také, teďka určitě, jestli to sledujete, co se odehrává třeba okolo Jardy Jágra, ano, on má nějakou situaci s Kladnem, kterou si musí vyřešit. Ale nikdo nemůže prostě zpochybňovat to, co dokázal ten hokejista. Jo? A já nemusím s ním souhlasit ve všem, co říká, ale prostě nikdy bych nespochybňoval to, co udělal, že to je jeden z nejlepších hokejistů historie a tak dále a tak dále. Kladno samozřejmě, to je jeho věc a musí si to nějakým způsobem vyřešit. Já to dávám jenom jako příklad, jo, tohle. Tak. Takže tohle to jsme si řekli. Jako děti ten neúspěch nějak neprožíváme, ale pak jako dospělí už jo. Prostě, jo. A teďka v čem vlastně je další problém? Ten problém je v tom, že když člověk zažívá neúspěch, tak ten mozek má tendenci v
podstatě, helejte, neúspěch znamená, že spadnete do nějaký díry. Jo. A ta opice v té hlavě, ta vlastně emoční část toho mozku, tak má tendenci tu díru ještě vykopávat, prokopávat ji, ještě hloub. Řeknu, co to znamená. Vy třeba jako neuspějete v práci, nevezmou vás, třeba jste se těšili, že vás povýšej a oni vás ten rok nepovýšej. Jo. A teď v té hlavě to začne prostě, no, tak já na to nemám v té práci a já nejsem ani dobrý otec nebo matka a tak dále. Začne se to najednou, ta amygdala, ta opice, začne to generalizovat, že vlastně, a ono to neplatí, on je to třeba jedna událost, třeba tam je někdo daleko seniornější než jste vy, který ho teda, a mají tam na to tabulky, že mohli povýšit jenom dva nebo jednoho a tak. Jo. Takže jedna věc, která je, kterou si musíte uvědomit, že jakýkoliv neúspěch, prohru zažijete, tak ji brát jako prostě one of jednu věc. I když třeba prohrajete třikrát nebo pětkrát za sebou, to je jedno. Jo, prostě. To je základní jakoby věc. Druhá základní věc je ta, že jakákoliv prohra v sobě skrývá ohromný potenciál výhry. Řeknu proč. Jo? Nebo jakýkoliv nezdar o sobě skrývá ohromný potenciál úspěchu. Protože pokud my tu prohru nebo ten neúspěch dobře zpracujeme a poučíme se z ní, tak se dokážeme prostě pohnout v životě, ve sportu, v biznesu, kdekoliv, jo? Kamkoliv potom. Jo? Důležitý je prostě se z toho poučit, protože nejlepší věc, kterou můžete udělat, když se vám nedaří, tak se z toho prostě poučit tak, aby se to neopakovalo. Když se to zopakne, tak nikdy to není tak, že byste se aspoň o trošinku prostě nezlepšili. Jo? To prostě takhle je. Takže a zase, příroda nám k tomu pomáhá, protože vy, když uděláte chybu, nebo prohrajete, tak udělá ten neuroadrenalin takovou špičku a ta špička znamená, tohle je důležitý, to si musí zapamatovat. A teďka úskalí, tady to, co vám říkám, ono to není tak jednoduchý, jo. Vyžaduje to určitou odvahu. Úskalí je to, že vy, když prohrajete nebo zažijete nějaký nezdar, tak se tomu prostě z definice nechcete věnovat. Jo. Chcete prostě, hodím to do koše, nebudu na to myslet a tak dále. To je nejhorší věc, co můžete udělat. Protože jak funguje paměť? My máme tři takový, to by bylo na další, to si dám někdy, to by bylo na další jako povídání. My máme dlouhodobou paměť a tam je vlastně to jsou ty synapse, tam se uloží to, co si pamatujete prostě dlouhodobě. Hodně si pamatujeme příběhem, když je tam nějaký kontext a tak dále. To, co vám třeba říkám já teďka, tak jde k vám do krátkodobé paměti, taky podléhá neuroplasticitě, ale vlastně, a nikdy to není tak, že člověk, to, co vám třeba vykládá Milfa, že si všechno uložíte, ne. Vy si uložíte věci, které si myslíte, ten mozek, že jsou pro vás důležitý. A potom vlastně, když se dobře vyspíte, tak se ty věci přepisují z té krátkodobé paměti do té dlouhodobé paměti. Jo. Pak ale je ještě jedna paměť, který se říká working memory, to znamená pracovní paměť. A ta nepodléhá té neuroplasticitě. Řeknu vám, o jakou paměť jde. Jde v podstatě o to, že tato část vlastně mozku, která reprezentuje, je reprezentovaná tohletou pamětí, vám říká, udělej tohle, stopni, jdi, stopni, udělej to a tak dále. Jo. Jak vysvětlím. Ráno třeba si zavazujete boty, zavážete si tkaničky, berete si kabát a je potřeba vlastně tohle, když si zavážete ty boty, no tak je máte zavázaný na několik hodin a tuto informaci nepotřebujete, teď jsem si zavázal boty, rozumíte si. Takže ta working memory, ta pracovní paměť velmi rychle vymazává to, co se jako děje, ale pamatuje na to, jak to dělat sekvenčně. A ta pracovní paměť je velmi důležitá pro to, abychom se dobře soustředili. Pokud má někdo v pořádku jako tu pracovní paměť, tak se dobře soustředí. A tohle, obojí dvojí, pracovní paměť a schopnost se soustředit, souvisí s dopaminem. Jo. Vy, když vlastně dopamin je hormon, který je reward, že vás chválí za to, co děláte, co jste dodělali, ale současně vás motivuje v tom pokračovat. Takže když máte dostatek toho dopaminu, tak jste schopný rychle zpracovávat tou pracovní pamětí, řeknu příklad. Jo. Na začátku vlastně toho zápasu je třeba ten Djokovic, jo, odpočatej, nebo hrál, ale prostě udělal nějakou regeneraci a tak dále. Tak vlastně ta pracovní paměť je hodně živá, jeho to baví, generuje se ten dopamin a tak dále, koncentruje se. Teď ale jako s postupem zápasu prostě se děje to, že samozřejmě jak klesá vlastně ta pevná vůle, jo? Protože každý rozhodnutí, který ten mozek dělá, tak ho v podstatě tak znamená,
že se trošku unaví. Jo? Že se trošku unaví. Každý úder, který ten hráč hraje, tak se trošičku unaví. A teďka vtip je v tom, že když vlastně toho člověka to těší, jo, a baví ho to, tak se neunaví tolik, jo, protože ve flow se neunaví tolik, tam se zase vylučuje endorfin, než kdyby prostě dělal něco, co ho nebaví. A to určitě znáte, že jste unavenější s činností, který vás jako nebaví. Prostě, jo. Takže tohleto jakoby z hlediska té paměti. A teďka zpátky k tomu, jak je potřeba zpracovávat ty chyby. A říkám, je to o odvaze. V Microsoftu to bylo tak, že když vlastně, ať už se nám něco podařilo nebo nepodařilo, tak jsme seděli a to se jmenovalo post-mortem feedback. Ne, že by někdo zemřel, jako, jo, ale vlastně, že to bylo po té akci. Jo, to mohly být nějaké prezentace nebo prostě jsme dělali nějaký deal, ať už jsme ho vyhráli nebo prohráli. A zpracovávali jsme v podstatě to, jak se z toho poučit a jak to dělat do budoucna. A odpovídali jsme si na tři otázky. Co bylo dobrý, v čem budeme pokračovat, co dobrý nebylo, co musíme přestat a co máme začít. Jestli je něco, co třeba naši konkurenti dělali a Microsoft to nedělal. Jo? A takhle jsme to zpracovávali a samozřejmě, že když to bylo zpracované v jedné části třeba světa, tak jsme to poslali někam prostě dál, jako shareovat ty nejlepší praxe a tak dále. Takže chce to co nejdřív a říkám, jo, vyžaduje to určitou odvahu, jo, to je to, co říká ten Kobe Bryant, jo, já jsem nehrál neprohrát nebo vyhrát, ale já jsem hrál naučit se něco novýho, figuring out, samozřejmě, že jakoby v tom podvědomí je ta výhra, jo, ale to je o tom růstově myšlení, jo, to je o tom prostě, že jde a má rád ten proces, že to hraje jeden koš za druhým, jo, prostě jeden, když bychom to probrali do toho, tak třeba jedno číslo za druhým, když prezentujete něco, jo. Takže to je k tomuhle, jo, co nejdřív to vlastně zpracovat a ten nezdar vás nedefinuje, ani úspěch vás nedefinuje. Ano, když je někdo úspěšný, jo, jako, tak kdo, jak se o něm mluví, on je úspěšný a tak dále. Jo. Když je neúspěšný, tak se o něm mluví, že se mu nedaří a už se moc nemluví o tom, že předtím byl úspěšný. Ale to samo o sobě vás nedefinuje. Jo. A není ten neúspěch sám není fatální. To, co je fatální, je váš pohled na neúspěch. Jo. Protože v momentě většina lidí to tak má v hlavě, že a měl jsem to i já v mládí, jo, že když neuspěju, že jsem prostě loser, že to je špatný a tak dále. Jako, jo. Ale to tak prostě není. Jo. Helejte, já mám 32 sportovců vrcholových ze 7 zemích působě. Jo. A takže skoro každý den někdo hraje nebo závodí. Jo. A prostě někdy vyhrávají, někdy prohrávají. A když jsem to začal dělat, tak jsem si to taky strašně moc jako bral, že prostě vyhrál nebo prohrál. Teď to beru jiné, je to výsledek. Já se z něj musím poučit a začít pracovat s tím sportovcem nebo s tou sportovkyní na tom, aby to bylo příště líp. Jo? Prostě beru to jako nějaký proces učení se, co jsem se jakoby naučil. Jo? Prostě. Takže není to o tom neúspěchu, ale o tom pohledu na neúspěch. A v momentě, kdy si v té hlavě přehodíte slovo neúspěch na slovo learning, jako učení se, to, co říkal Nelson Mandela, že jo, já buď vyhraju, anebo se naučím něco novýho. Prostě ne, pro mě neexistuje prohra. Tak to je přesně ono, co vlastně je potřeba udělat. Jo. Tak, teďka si řekneme o pár vlastně takových jakoby průvodních emocích, který ten neúspěch doprovázej a co s tím, jo. Zase, emoce, není nic jiného, jako emoci si vytváříte sami, protože vy pohled na ten neúspěch nebo na to, co se děje, si vytváříte sami. A ty slova, které používáte i na ten vnitřní dialog, tak buď to nálepkujou pozitivně, anebo negativně a podle toho se generují hormony a podle toho tomu odpovídá váš výkon, ale pokud prostě dlouhodobě třeba máte negativní ten interní dialog, tak máte i zdravotní problémy. Jo. Přes 90% zdravotních problémů je způsobeno vlastně stresem a my se často stresujeme jako sami a zbytečně. Jo. Ale takže ty emoce jsou nespokojenost, frustrace, smutek prostě, takovýhle rázu, negativní. No a samozřejmě pokud já mám ty negativní emoce dlouhodobě a tu já mu ještě prohlubuju, no tak se generuje kortizol, to je stresový hormon a to nejenom, že má negativní vliv na ten výkon váš, ale to má negativní vliv i na to zdraví. Takže na to pozor. Jo. A řekneme si nějaké věci, co je dobrý vlastně s tím dělat. Jo. Teďka ještě jedna věc, kterou lidi často strašně moc podceňují, protože každý z vás,
ať už je to ve sportu, nebo máte nějaký joby, tak to je dneska, je to jak prostě vrcholový sport a děláte téměř cokoliv, tak děláte nějak, jo, prostě je to ohromná zátěž fyzická pro někoho mentální a tak dále. Jo. Teď si povíme teďka něco o regeneraci, protože já jsem slíbil, já chodím a zkamarádili jsme se k Tomášovi Soukupovi, což je velký odborník na kmenové buňky, to jsou ty buňky, které právě díky nimž regenerujeme, že budu trošičku šířit povědomí i o té regeneraci, nejenom o té mentální odolnosti. Jo. Tak, proč je ta regenerace tak důležitá? Vy na to, abyste, když třeba jeden den podáte špičkový výkon, abyste mohli druhý den podat špičkový výkon a kolikrát třeba podáte špičkový výkon a stejně prohrajete nebo neuspějete, ale abyste se mohli vrátit na tu stejnou úroveň, tak je to o pár věcech. Jo. Základ je prostě spánek. Jo. Pro mě třeba osobně je spánek absolutně největší priorita. Jo, jako. Absolutně největší priorita je spánek. Jo. Potom, když prostě mám odspáno, tak teprve jdu sportovat. Dřív to tak nebylo. Dřív to byl sport za, i když jsem spal třeba 5 hodin. Ne, teďka ne, teď je to ten spánek. Jo. Protože se ukazuje, vy ten spánek potřebujete na obnovu toho těla, první věc. Potřebujete to, i když děláte práci, která vás naplňuje, baví, tak stejně vlastně, a jste často v tom flow, tak jiný chemikály, a tam se vylučuje endorfin, dopamin, pokud jste v týmovém flow, serotonin, oxytocin, tak ale jiný chemikálie tu hlavu musí čistit během toho spánku. Jo? A když spíte málo, tak nejste prostě, nestáváte, to se, že tomu se říká, nestávám s čistou hlavou, tak to je přesně ono. A poslední věc, pro kterou je spánek důležitý, během hlubokého spánku, který je nejvíc reprezentovaný během prvních asi 3 nebo 4 hodin, vlastně se vytvářejí nový synapse, které reprezentují nové vědomosti. Ale během toho, té fáze REM, kdy se vám zdají sny rapid eye movement, že vám kmitají oči, a ta je spíš nad ránem, se ty nové informace, ty nové znalosti propojují na to, co já už umím. Okay? Kontext se tam vytváří. Takže spánek top, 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 jo. Pak jako strava, a tam je jedna z věcí, třeba já budu říkat, který spánek jsem spával málo, proto jedna z věcí, proč jsem měl tu depresi, bylo to, že jsem v průměru spal 6 hodin a to bylo před 15 lety, strašně málo. Jako. Dneska spím 7 až 8 hodin. Jo. A ono se to nezdá, vy si řeknete 6 hodin nebo 7, to je. Přátelé, takže když spíte 6 hodin, jo, tak jeden den v týdnu nespíte, jako když nespíte. Jo? Protože jo, to je 7x, prostě hodina je 7 hodin. Takže spánek důležitý. Teďka další věc je jídlo. A zase třeba chyby, které jsem já dělal, já celkem jim zdravě, ale jedl jsem hodně prostě třeba čokolády a takový, jako dám si pořád, ale hořkou spíš. A ty cukry hlavně prostě dávám ovoce a tak. Jo. Pití, důležitá věc. Když třeba obzvlášť, když sportujete, že jo, tak musíte mít nějaký, jo, jako doplňovat to těma powerdrinkama, nějakýma rozumnými. Já třeba mám z toho, z Amazonu, nějaký takový, který jsou, já nejsem vegan, ale jsou jakoby veganský a že tam je míň toho cukru. Pak piju, zase nepropaguju to, jo, jenom říkám, já si mám dobrou zkušenost, jo, jo. AG1 má 70-kový prášek zelený, Athletic Green se to jmenuje, jo. A teď to přeměnilo na AG1. A to má asi 70 minerálů a vitamínů. Jako. Takže to je velice dobrá věc. A samozřejmě, že cvičení. Jo, jako, jo. A tohle to jsou všechny věci, které přispívají k tomu, že dobře regenerujeme. Jo. A prostě další věc, kterou jsem třeba dělal já špatně, že jsem fakt jedl, já nevím, hodinu, ani těžší věci, hodinu a půl, před spaním, a to taky není dobře. Tohle. Chce to tak, já nevím, 2,5-3 hodiny před spaním a spíš něco jakoby lehčího. Jo. Takže to je k tým, já to říkám tady tu regeneraci z toho důvodu, že vlastně ono je to důležitý, když zažijete třeba nějaký neúspěch, nějak to zpracujete, tak ale i jako regenerovat, protože jako tohle je zase z definice jako neúspěchu, když ten hráč třeba prohraje, já to vidím podle toho, když vlastně nějaký hráč vyhraje v tenisu, tak říká, já se cítím, jak kdyby já by šel hrát ještě další zápas. Jo. A když prohraje, tak je to jasný, jo, protože ty hormony, které se vylučujou, tak mají úplně jinou povahu.
Jo, je to prostě takovýmhle způsobem to funguje. Jo. Tak, teďka si povíme ještě na to, vlastně já teda prohraju, zažiju nějaký neúspěch a mám samozřejmě negativní emoce, které jsme si tady už nějaký řekli. Jo. A jak vlastně ta emoce potom vzniká, jo, jako, a co je potřeba udělat? Jo. No, ta emoce vzniká v podstatě tím, to není tou prohrou, pozor, jo, to není tou prohrou, ale je to vaším pohledem na tu prohru. Jo, jako. Tomu se říká paradigma. Je to tím, jak já se na to podívám. Jo? Já se na to můžu podívat, jako jsem totální nemehlo, prohrál jsem nebo jsem neuspěl, anebo dobře, jako nejsem spokojený, ale zase mě to posune dál, protože z toho naučím něco nového a jedeme dál. Jo? A to pak jsou jiný hormony a vy se necítíte tak blbě. Jo? A každopádně, ale když máte nějakou negativní emoci, já se napiju trošku tý kompuči. Když máte nějakou negativní emoci, tak je potřeba vlastně jí tu negativní emoci přijmout. Protože vy se nebudete cítit v tu chvíli jinak, dokud si neuvědomíte, jak se cítíte. Rozumíte tomu? To tak je prostě. Tak, v momentě, kdy si to uvědomím, tak ale si můžu říct, proč se cítím, jak se cítím. Jo? Co to způsobilo? Zase prostě třeba sklouzávám k tomu negativnímu myšlení a řeknete si ne, tak já si mě často pomáhá, že si vezmu tušku a papír, tak co se z téhle situace dá vytěžit jako dobrýho. Jo? Prostě, protože ty naše brejle v té situaci jsou často negativní. Vy jste v té jámě a musíte hledat nějaký schůdky, po kterých se dostanete z té jámy, a ne krumpáč a lopatu, kde budete, když budete kopat, tak ji budete prohlubovat. To nejde, jo. Takže udělat tohle z toho prostě, jo, jako si říct, a potom se můžeme pohnout, jo. Teďka, já tady několikrát řekl, učit se vlastně z těch chyb, tak jak se teda můžeme z té chyby učit, jo. Je určitě dobrý si vzít tušku a papír, ale třeba až už odezněj ty, pokud máte negativní emoce, ty negativní emoce, tušku a papír. A vlastně 20 minut jenom si prostě celý ten zážitek popsat. Jo? Jako ať to byl zážitek půl roku, že něco jste dělali a nepodařilo se to. A nebo to byl prostě, já nevím, jeden závod ve sprintu a nepodařilo se to, ale popsat si ten zážitek, co jste dělali, jak jste se cítili a tak dále. Nechat to chvíli bejt, den, dva, a pak se k tomu vrátit. Jo? Takže to je nějaká reflexe, první věc. Další věc, a tohle je jakoby nějaká taktická, tohle je víc strategický, to je dobrý používat prostě dlouhodobě. Tomu se říká 3P. Jo. Každý den si připomenout, co se vám podařilo, poučit se z toho, co se vám nepodařilo a představit si, jak to budete dělat dál. A tohle je vlastně taková mechanika, je takový prostě nástroj, který vám umožní bez ohledu na to, kolik jste měli prostě úspěchu nebo neúspěchu, se posouvat dopředu. Jo. Protože tohle je podle mě, tohle je jeden jako z velkých nástrojů růstového myšlení. Dobrý, tohle. Další technika, která se říká reframing, přerámování, že vy vlastně si dáte na papír, co se vlastně teda jakoby stalo, jo, a jak to vidíte, ale pak vlastně se na to kouknete těma očima, jo, a napíšete si tam, tak co se z toho můžu poučit, jo, jak se na to můžu podívat jinak, jak to udělám příště jinak a tak dále, jo. Protože mozek totiž má, co jsem já si všim, jo, jako pracuju s hodně jako mozkama, je první věc přežití, přežití, přežití. Takže mám tam rve tu negativitu. Ale jak se to dá jako okouřit, ta negativita, je to, že mozek má rád progres. Jo. Ten mozek sice nemá rád vlastně změnu, jo, protože mozek se chová, tak vy se něco naučíte a pak tam je určitá, tomu se říká homeostáze, nějaký ten. A zase se naučíte a tak. Proto já říkám, že vlastně k úspěchu vedou schody, nejezdit na výtah. Jo. Ale to, co ten mozek má rád, je ten progres. Jo. A ten progres je o tom dopaminu. Jo. Ten dopamin, i když třeba, jo, to není úplně ten dobrý dopamin, když klikáte na něco na tom telefonu, ale prostě tam se vylučuje ten dopamin taky mimochodem, protože oni vědějí, ty firmy na ty sociální sítě, jak vás udržet tam na tom, jo, protože to je hra s dopaminem, nic jiného. Jako. Jo, je dokonce kniha, která se jmenuje Dopamin Nation, tady na tohle téma, kdybyste si chtěli přečíst. Takže to je další věc, jo, jako ten mít v hlavě, aha, já když prostě udělám nějaký progres, ať už jsem vyhrál nebo prohrál, tak furt ten mozek to zkousne dobře. Takže to je tohle. Potom další věc si uvědomit, že vlastně všechno je to one by one, jako jeden za druhým, jo, protože
ten mozek se snaží jakoby hodně řetězit. My velmi rychle zapomínáme na to pozitivní a vždycky si pamatujeme tu poslední nejhorší zkušenost nebo výsledek nebo něco takového. Jo? Prostě vy můžete být třikrát mistři světa, na čtvrtý mistrovství se neuspějete a už to tam jede v té hlavě. Jo? Takže si uvědomit, že je to jeden za druhým a naučit se velmi rychle zapomínat na to, co se stalo. Poučit se z toho a jedeme dopředu. Poučit, jedeme dopředu. Prostě. Jo. A potom poslední věc, která s tím souvisí, proč hodně lidí vlastně neuspěje, je to, že motivace a inspirace jsou skvělý, jo, ale některý lidi jsou přemotivovaný. Jo. Přeinspirovaný to úplně nejde být. Vysvětlím proč. Motivace je o vnějších faktorech. Motivace o těch medailích, motivace o těch penězích, motivace o těch titulech, motivace je o nějakých funkcích, co máte v práci. To je motivace mimo vás. Inspirit znamená v duši doslova. A inspirit znamená, když jste inspirovaný, že máte emoční pouto k tomu, co děláte. Jo. A pokud to ty lidi takhle mají, tak daleko víc prožívají vlastně ty situace, ty výkony jako jedna za druhou, že to je nějaký proces, než to já musím. Jo, to je to, co tady to někde mám, já jsem to kreslil minule. Jo. Vždycky vlastně otázka, jestli můžu být přemotivovaný. Odpověď je ano, jo, protože ten výkon, vlastně, který odpovídá tady té špičce, to je ten optimální výkon, tak je v zásadě tehdy, pokud já jsem lehce nervózní, ale těším se na to, co budu dělat. Těším se na to, že vlastně tu nervozitu přetavíte v podstatě do té pozitivity. Ta nervozita odpovídá nějaký úrovni stresového hormonu adrenalin, protože adrenalin, abyste vůbec mohli se dostat do toho flow, u sportovců vy tomu říkáte zóna, jo, tak vy potřebujete, a tam se začne vylučovat endorfín, který umožňuje to, že vás to baví, že v tom chcete pokračovat zase a necítíte tu únavu. Endorfín je stokrát silnější než morfium. Tak ale na to, abyste se vůbec do toho flow dostali, tak se musíte nějak nakopnout a to je právě díky týhletý hladině toho adrenalinu. Potom ale, pokud je to takový to musím, tak jste někde tady už s tou nervozitou víc. A podívejte se, co to dělá s tím výkonem. Jo. Takže přemotivovanost je taky špatná. Jo. Já vám řeknu, jak se to projevuje u tenistů. Jo. Tenista nebo tenistka, který úplně v pohodě by zahrál toho winnera půl metru nebo metr do kurtu a stejně by to ten druhý nedoběh, tak prostě se snaží, protože v téhle musím to natlačit co nejvíc klání, aby to určitě nedoběh, no tak to samozřejmě vyhodí většinou. Jo. Protože tohle je jeden způsobů přemotivace. Jo. Tak, další věc, kterou vám ještě řeknu a pak už se budeme trošku věnovat vlastně tomu, nebo dvě věci ještě, co jste se tady ptali. Tak, první věc je, že si musíme v životě, to s tím neúspěchem souvisí, nastavovat realistický cíle, jo, prostě. Jo. Protože, já to vždycky ukazuju, jo, hodně lidí si dá vysoké očekávání a ta realita, tohle je realita, tam ještě není. Jo. No a co ty lidi, když to jednou neuspěje, co udělají? Začnou si prostě snižovat tu realitu, to očekávání. Jo. A to je špatně. Jo. Vy můžete mít vysoké očekávání, ale nemůžete to musíte to mít v hlavě nastavený tak, Řím se nepostavil taky za jeden den, že je to step by step, to je o tom progresu, který ten mozek má rád, jo. Že vlastně ano, tak já chci být tady chci být, ta realita tam není, no ale budu makat na tom, aby ta realita se tam postupně přibližovala, jo, prostě. A o tomhle to je. Já vždycky říkám, ty lidi, který vlastně mají myšlení první ligy, jo, myslejí si, že to, co v čem, tohle to je ta první liga, jo, že to, co prostě dělají, makají na sobě a tak dále, že budou v první lize, tak v ní jednou budou občas spadnout do té druhé, ale to myšlení první ligy je tam zase vrátí na zpátek, jo, ty, který makají na té realitě. Ty, který si myslejí, že prostě patří do divize, jo, že si to snižují, tak skončí v okresním přeboru, protože jakmile si to začnete jednou snižovat, tak to budete snižovat pořád. Protože vy nevíte, co můžete v životě dosáhnout, dokud to neskusíte. Řada lidí, bohužel, skončí tak, že prostě to nevyzkouší. Jo. A pak sice nějakých jako něčeho dosáhnou, ale měli daleko navíc. Jo. Je lepší, proto jako já nesnáším přísloví, lepší vrabec v hrsti, nežli holub na střeše, nesmysl. Jako, jo, prostě to je nesmysl.
Ano, jo, já, musíte být spokojený, kde jste dneska, ale makat na tom, se dostat prostě dál, jako, jo, to tak je, jo. Jo, pokud samozřejmě už jste dneska mistři světa, vyhráváte olympiády, tak to je něco jiného, a to je výjimečný, jo. Každý, proto já jsem ten nový podcast, který teď už má vyjet někdy příští nebo přes příští týden, pojmenoval Máte navíc, než si myslíte, protože každý z nás má navíc, než si myslíte, ta opice v té hlavě nám to snižuje, jo. A teďka jak na to, jak teda ty realistické očekávání mít? Mít velký cíle je úplně v pohodě, jo. Ty celkový cíle vysoký mít je v pohodě, ale potom musíme mít procesní cíle, protože ten mozek je naučený na ten progres, jo, prostě, že ho to baví. A ty procesní cíle jako můžou být klidně, a ne, chci se naučit anglicky, aby něco většího, díky tomu se třeba budu moct dělat biznis po celém světě a tak dále. Jo, je to velký projekt pro mě na celý rok, ale to znamená, každý den se naučit 3 nový slovíčka, 3x, 4x za týden jít do jazykovky, koukat se na nějaký filmy a tak dále. A to jsou ty procesní cíle. A ten mozek, vy když si vlastně odškrtáváte jakoby ty procesní cíle, tak ten mozek generuje dopamin a ten dopamin vám říká, ano, dneska jsem udělal nějaký progres a jdu prostě dopředu a těšíte se na to, co budete dělat dál, jste motivovaný v té činnosti pokračovat. Protože hodně lidí, když před sebou vidíte ten ohromný cíl, anebo vidíte někoho, jak mu to jde a vám to nejde, tak to samozřejmě vás odradí, ale proto je potřeba těma procesníma cílema jako tu hlavu motivovat. A ještě poslední poznámka, že my spoustu věcí v životě kontrolovat nemůžeme, ale pak jsme naštvaní, že prostě jsme třeba prohráli nebo neuspěli kvůli něčemu, co a nemůžete kontrolovat. Jo. Dám příklad. Všem tenistům říkám, ty kontroluješ míč, kontroluješ síť a kontroluješ to pole u soupeře. A jestli hraje Franta nebo Pepík nebo Anička, to je úplně jedno. Jo. Ty se musí soustředit na tyhle ty věci. Samozřejmě, že musí prostě periferním viděním sledovat, jak hraje ten soupeř, ale to jsou ty hlavní věci. Protože ve finále, o čem to je? Jako, jo. Přehodit to o jednou víckrát než ten druhej. Prostě, jo. A to můžu kontrolovat tohle z toho. Ale jak bude hrát ten druhý hráč, nebo jak prostě rozhodne Empire a tak, to kontrolovat nemůžu tohle z toho. U těch když budete prezentovat někomu, tak vy můžete kontrolovat vlastně svůj výkon, ano, udělat to co nejvíc, aby prostě podle toho, jaká je audience, aby se jí to líbilo, ale jestli vám zatleskají hodně nebo málo, to jako prostě neskontrolujete. Proto nemá cenu se tím zabývat, jo, protože jste v nějaký zemi, já nevím, ve Finsku třeba, jo, jsou víc introverti a tolik, to já vím, tolik zase jako netleskají na hlas, jako v Itálii, jo, nebo i v Německu třeba jsou víc introverti, ale ty docela jako tleská. To už pak máte takovouhle jakoby zkušenost těch zemí, tak vás to. Takže to už říkali stoici, jo, že vlastně vy můžete, že má smysl se soustředit na to, co můžete sami ovlivnit. Takže přátelé, já to teďka pojedu a budeme se koukat na vaše nějaký dotazy, budu se to tam snažit. Jo, tadyhle, že děkuji. Věřím, že vás to potěšilo, mě to. Ano, čaj i mé, tady Nikola mě poslala dáleči. Tak, dobrý den, právě běhám a ráda vás poslouchám. To říká hodně lidí, no, že takhle přiběhu. Já to každopádně vždycky ukládám. Tak, ano, The Fellow Official. Keď vám žena zlomí srdce, je dobré si vypísat její vlastnosti a povědat si, že aj tak nebola pre mňa ideál, nebo tě negativní vlastnosti mi vo vztahu vadili. Vlastná zkušenost a pomohlo mi to. Tak vidíte, tady to je o tom. Teďka nechci, abyste prostě, že jo, jako já většinou, když jsem se s někým rozešel, tak jsme se rozešli v dobrým, jo, jako, ale pomáhá to, protože to, co jsem vám říkala, to vím od toho Bruce Lipna, že my si toho člověka často idealizujeme, jo, že prostě nevidíme nic jakoby jinýho. Jo. A samozřejmě, že to je, jako, tomu se říká, že heartbroken, že je ten člověk, že vám jako zlomil někdo to srdce. Ono to může trvat týden, ale může to trvat třeba půl roku nebo rok a je lepší, když to trvá ten týden, nebo dokonce jako míň. Jo. Tak proč se trápit, že jo, jako. Asi tak, jo. Tak, tady píše Zuzana Kryžanová, nepoužívat slovo prohra. Já ho používám jako málo poměrně, jo. Protože, ještě to řeknu jinak. Včera jsem měl jednu plavkyni, Báru Matoškovou, ona je na univerzitě v Americe a ona se mě ptala, protože jí tam říkali, že si má taky prostě vypomáhat nějakýma mantrama, nejenom vizualizace, což je, já mantry taky používám a tak. A
Tak jsem jí říkal, Báro, mantra by měla být v přítomném čase a měla by být pozitivní. Řeknu příklad, Zuzano. Já jsem třeba měl sportovce, který měl mantru nikdy neprohrávám. A hodně často prohrával. Jo. Protože vlastně to slovo nikdy neprohrávám, ta opice, z toho vybírá vždycky tu negativitu akorát. Jo. Takže daleko lepší mantra je vždy vítězím. I když vždycky nevítězí, ale jako mantra je to lepší. Takže takhle, jo. Samozřejmě, že někdy to slovo prohra se musí použít, ale jako, jo, ono to nic nestojí, když řeknete, jako prohrál jsem, ale je to ponaučení, jo, prostě. Protože ono totiž, jedna věc je, jak se bavíme s těma ostatníma, tak to se zaznamenává, ale ono se taky zaznamenává ten náš interní dialog, prostě, jo. A ten je nesmírně důležitý, protože ta story, kterou si o sobě říkáte, tak ovlivňuje nejenom hlavu, ale ovlivňuje i to tělo a tím pádem ovlivňuje i výkon. Jo, ta story. Pokud ta story je víceméně pozitivní, jo, že jako ano, někdy vyhraju, někdy prohraju, ale jdu pořád dopředu, jo, pořád se učím něco nového, jdu dopředu, tak to má i kladný vliv nejenom na tu hlavu, ale i na to tělo, protože se vylučují ty pozitivní hormony, já nevím, endorfin, dopamin, že jo, když jste nějakým dobrým týmu, kolektivu, serotonin, oxytocin. A tohle má vliv na imunitu prostě a má to vliv i na tělesný zdraví. Jako jo. A samozřejmě v obráceně. Jo. Takže ten interní dialog je důležitý. A ono často mě třeba říká, když já si nemůžu přece lhát do kapsy. Ale vy si nelžete, jo. Přece když prohrajete nebo zažijete nějaký neúspěch, tak víte, ano, nebylo to tak, jak to mělo být, ale pojďme se na to podívat, jako co se z toho můžu ponaučit, prostě, jo. Co se z toho můžu ponaučit. A to je, to slovo učení je už o tom progresu určitým. Jo. Už je to o určitým progresu a už je to něco jiného, než ta, jo, prohrál jsem to, jsem loser, je to špatný. Jo. Takže tak, jako, ono to nejde tak, že nemůžete, jako, nebudete vůbec používat, ale opatrně, jo, jako velice opatrně. Tak. Jo, tadyhle píše Karel Dufek, že spánek, ano, Athletic Green taky. Tak, tady máme další, to je delší trošku. Tak ještě, jo, to je Zuzana taky. Mám jednu otázku. Ako prosím ukázat dospívajícímu synovi, který žije se svým otcem, který je velmi negativní člověk, tak ako mu vědět správně vysvětlit, že se nemusí brát otcové negativní slova na jeho osobu vážně, aby si víc veril a viděl opět svou zácnou hodnotu. Jo. No, zajímavá otázka, jo. Protože teďka já nechci být samozřejmě tady v roli nějakého soudce a tak, ale budu to generalizovat, řeknu to obecně. Jo, prostě. Pokud my jsme dlouhou dobu žili nebo žijeme s někým, tak tomu člověku ty vztahy jsou založeny na důvěře. A těm rodičům třeba, protože my, když jsme byli malí, tak vlastně nikdo jiný okolo nás nebyl, než ty, kteří nás vychovávali, rodiče nebo ty, co nás vychovávali. Tak my jim jako bezmezně věříme. Jo. A teďka samozřejmě platí to, že ne všechny programy, ať už jsou to rodiče nebo někdo jiný, tak jsou pozitivní pro nás, tak jsou prostě jakoby kladný. Jo. Takže určitě je dobrý s tím synem promluvit, určitě je dobrý vlastně, já nevím, jestli má nějaký kamarády, který to mají prostě trošku jinak, aby on dát ho dohromady s těma kamarádama, aby si promluvil s těma kamarádama, že to není o té negativitě a říct mu, ať se zeptá těch ostatních vlastně, v čem je dobré, jo, protože my často to nevidíme, v čem jsme dobrý. Já třeba se vždycky ptám na zpětnou vazbu, co mám dělat dál, co mám přestat dělat, co mám začít dělat. A to mi často otevře oči tohle. Jo. Protože pokud já dostávám tu zpětnou vazbu a je ještě negativní podle toho, co tady říkáte, tak je jakoby negativní jenom od jednoho člověka, tak to samozřejmě není úplně ono. Jo. Ať ještě často, protože třeba jsem s ním dlouhou dobu žil, tak tomu bezmezně věřím. A to není úplně ono. Takže je určitě dobrý si to vzít od někoho dalšího. Tak, tady Martin Mizijovský. Můžu se zeptat, jaké následky může mít, když jsem před 10 lety bral pervitin a z toho jsem několik let spal doslova 1 až 2 dny v týdnu. A jestli nějaká šance na plnou regeneraci? Děkuji. Tohle není jako úplně pro mě, protože já jako návykový látky a takové věci nedělám, jo, prostě, že jako rozhodně je dobrý s tím jako přestat a odnaučit se to nějak jít na nějaký prostě
procedury a tak. A co se týče mozku, jo, co si myslím, já nevím, jo, přes 10 let je dlouhá doba, ale nevím, jak prostě to na ten mozek působí, to nevím. Ale mozek má schopnost, řeknu příklad úplně, jako, no. Moje matka, která už bohužel nežije, tak měla vlastně mrtvici a nebyla vlastně schopná pak číst nic pořádně jako formulovat a to, ale ten mozek má formulovat slova. Ten mozek má schopnost díky té neuroplasticitě, když je nějaká část mozku poškozená, a to já nevím, vlastně úroveň toho, to opravdu je spíš pro neurologa, jo, jako nějakýho, tak má schopnost převzít v podstatě tu funkci těch poškozených částí toho mozku. Ale zase říkám, je to to. Takže bych spíš doporučil opravdu lékařskou odbornou nějakou radu. Jo, jako to, tak. Syn 9 let byl, zdravím Pavlu tady, ahoj. Syn 9 let byl nedávno na tréninku s o rok staršími a najednou byl z toho psychicky nesvůj, začal mu odskakovat totálně balón, hrál jako kdyby hrál fotbal poprvé, jak s tím pracovat. Jo. Tohle je, já když jsem hrál tenis, tak jako žák vlastně ve 14 letech jsem byl, to vás musela doktorka, tomu se říkalo postaršení, že vám jako řekla, ano, on je fyzicky vyspělej, tak může hrát s dorostencema, což bylo do 18. A co bylo zajímavé, já jsem těch 14 hrál i za dospělý už, jako, takže jsem byl o dvě postaršený. Jo. A pamatuju si na to docela dobře, jo, jako, co se odehrávalo v té hlavě, když jsem hrál s těma staršíma. Jo. Mě se teda ku podivu s něma docela dařilo. Jo. Ale s tím synem si určitě sednout a říct mu, ty seš tak dobrý prostě, že už můžeš prostě trénovat tady s těma nejlepšíma, s těma dobrejma. Samozřejmě, že jim ve všem nebudeš stačit, protože oni jsou starší, ale ber to jako prostě ten proces, jo. Nebrat to tak, protože my máme strach z toho, tak teďka nebudu dávat ty goly, teď budu ztrácet balony. Já to znám, já mám fotbalisty, jo, jako ty nejlepší český, jo. Třeba Mojmíra Chytila, nebo Krištofa Daňka, Víznera a další. Jo, tak vlastně se děje to, že my se toho jako začneme bát a pak začneme nervóznět. A v momentě, pokud je člověk nervózní, tak se nekoncentruje. A samozřejmě, že mu ten balon nelepí prostě na té noze a tak, jo, že to prostě nejde. Jo. Takže určitě si s ním sednu, klidně i ten trenér a říct mu, hele, my v tobě vidíme obrovský potenciál, proto jsme tě prostě dali jako trénovat s těma staršíma, jo. To není nic jako neobvyklýho, jo. A samozřejmě, že oni prostě jsou to, ale pro tebe je to obrovská šance, tak se toho prostě neboj a buď prostě klidný. Sklidnit ho tímhle tím způsobem. Jo, v tenisu je to úplně normální, že ty mladší prostě trénujou, že jo, jako s těma staršíma. Já mám třeba Honzu Kunstáta, s kterým to dělám 2 měsíce. Byl vlastně, jsme udělali Austrian Open, byl ve finále. A taky hraje, už prostě trénuje třeba Lehečka, když tam je v Prostějově, tak trénuje s Lehečkou, že jo, nebo trénujou s Menšíkem a s dalšíma, no prostě. Takže takhle tomu dítěti to prostě vysvětlit, jo. Tak, Pavla tady píše plný souhlas. Tak, počkat, tady máme. Mně je to úplně k téme, ale Čovi a Wim Hof, a jaké doplňky kupujete na Amazon? Dobře. Wim Hof, vytrénovaný jsem na ty techniky. Přátelé, Wim Hof, není na to úplně jako čas, ale Wim Hof je v zásadě technika o tom, studená voda, ať už sprcha nebo cold plunge, to jsou ty nádoby, jak se tam ponořujete, a potom je taková dechová technika. O čem to je? On vás vlastně jakoby vytáhne z vaší komfortní zóny, že se začne generovat, vystresuje vás v podstatě, jako by to tělo, začne se generovat ten kortizol a kortizol v té optimální vlastně míře působí blahodárně proti zánětům a takovým věcem. A pak se jako uklidníte, ale vytahuje vás vlastně z té zóny komfortu tady tím, jo? Že jste jako tím dechovým cvičením. Jde to dělat studená voda a dechový cvičení, nebo jenom dechový cvičení a studená voda, to je jedno. Takže rozhodně doporučuji a dělám to. Jo? Ty dechový dělám, já nevím, tak to nedělám úplně každý den, ale obden určitě. A studená voda ráno prostě a večer taky. Jo? Pokud vale večer, zase. Večer, když je to třeba půl hodiny před spaním, tak to už nedávám studenou vodu. Ale když třeba se sprchuju 2 hodiny před spaním, tak si dám ještě studenou vodu. Jaký kupuju doplňky?
Electrolyte, jo, je takovej, já nevím, jak se to jmenuje teďka, jo. Počkejte, vydržte malý moment, já to tady mám možná u sebe jeden v ruksaku, tak vám řeknu. Jo, mám to tady nebo ne, asi ne. Ne, to je jedno, ale je to vlastně takovej electrolyte a často to doporučuje Andrew Huberman, takový zelený krabice. Pak je to Athletic Greens, tohle ještě jo, jako dávám. A jinak nic, jo. Jinak ještě, já nevím, takový, že jo, Kčko, Dčko, ty vitamíny, jo, to co mě řekli doktoři prostě. Jo, OK, dobrý, tak jo. Takže to je toto. A teďka The Fellow Official. Třeba si vypísat negativní vlastnosti té ženy a utrzovat se v tom, že mi na něj vadila a že proto... Hele, přesně tohle tam je to na YouTube a přesně to tam říká ten profesor, The Fellow Official, jo, přesně to tam říká ten profesor, že takovým způsobem je dobrý to udělat. Jo. Tady ještě Karel Dufek píše, cca v 16 letech z dorostu v ZPA košíře do Bčka může velice mi to pomoct v té svém umění a především dospívání. Určitě ano, jo, tohle, protože vy se dostanete jako mezi lidi, který mezi ty dospělí, takže ono získáte zkušenosti, že jo, je tam sranda i a to, a posouvá vás to jako víc dopředu. Jo. A teď ještě mě napadla jedna věc, a to se mě taky často na to lidi ptají, jestli je dobrý u těch dětí, jo, na těch dětských seminářích, jestli je dobrý u těch dětí to dělat tak, že to dítě prostě od 5 let jede jenom ten tenis nebo jenom to krasobruslení a tak dále, jo, a nebo toho dělat víc, jo. Odpověď je jednoznačně širší repertoár. Ano, může dělat tenis nebo krasobruslení, ale k tomu něco dalšího. Je krásná kniha od Davida Epsteina, která se jmenuje Ranch, kde on se zabývá tím, jestli je dobrý úzká specializace brzo, třeba já nevím, houslisti, jo, sportovci a tak, a nebo toho dělat víc a jednoznačně se ukazuje, že je dobrý toho dělat víc. Samozřejmě, že mě můžete říct, a co takový lidi jako Tiger Woods, jsou výjimky, jo, ale výjimka potvrzuje pravidlo. Když si vezmete Federera, hrál fotbal, hrál basket a na té práci nohou to bylo prostě zcela jasně vidět. Jako, jo, to prostě to tak je. Je to dobrý i z hlediska vlastně toho těla, jo, a toho rozvoje toho těla, je to dobrý. Tak, ještě úplně poslední věc, co se s váma chci podělit. Kdybyste náhodou jako měli někoho v zahraničí nebo si sami chtěli přečíst tu knížku, která jako je bestsellerem tady v Čechách, Odemykání dětského potenciálu, tak příští týden ta knížka vychází po celém světě, Unlocking Your Child's Potential. Vili je jedno z největších nakladatelství na světě, a já dám na sociální sítě, kde se dá objednat. Bude prodávat Barnes & Noble a další jako velkých knihkupectví. Jo, ale kdybyste o někom věděli, nebo třeba máte nějaký příbuzný v cizině, tak jo, prostě ta knížka je, že hodně lidí jí chtělo v angličtině, tak je, konečně jsme to dali do angličtiny. Jo? Tak dobrý. Tohle to bych se, Belo, syn 13 let může pít proteinové nápoje, hodně trénuje, zeptal bych se nějakého výživového poradce, já tam úplně nevidím jako důvod, proč ne, jo, ale zeptal bych se každopádně, jo, ono záleží jaký taky, jo, a tak. Jo. Tak, tady ještě Ondřej, součástí těla všech savců je endokanobiodní systém, který je zodpovědný za správné fungování většiny tělesných procesů, je to tak. Přátelé, máme přesně 12 hodin. Já vám chci popřát dobrou chuť k nedělnímu obědu a těším se s vámi na shledanou. Příští vysílání bude na Instagramu, jo, během tohoto týdne nebo po příštím víkendu. Tak jo, mějte se hezky. Ukládám to na všech těch kanálech, to bude uloženo. Jo? Tak jo. Ať se, ano, tady píše Karel Dufek, ať se daří všem Čechům a Češkám, i Slovákům a Slovenkám a všem prostě dobrým lidem na celém světě. Ahoj.